Ahoj, opět se vám hlásí doktor Zec s dalším dílem ze hry Stellaris a z našeho let's play z DLC Necroids. Soranská říše, nebo říše soranských nekromágů je opět o něco větší, protože jsme dokončili válku. Válka byla úspěšně uzavřena nebo zakončena a byl uzavřen mír mezi naší federací a Janařanama. Naši spojenci jako vždy ne úplně ideálně si nárokovali území, takže tady získali takovýhle tři systémy z celé války. Myslím, že všechno, co získali. Myslím, že jo, protože Meryl už měli z předchozí, mám takový pocit války. No, my jsme toho, jo, a tohle to celé je neobsazený, to stále patří na řadům. Kteří jsou teda momentálně vazalem pod Omni Prime Intellect, což vypadá, že bude naším docela... Oh, jsou roboti, OK. Overwhelming Fleet, jeez. Oni jsou docela silní, oni jsou hodně silní. Takže to vypadá, že to budou naši rivalové velcí a oni mají mír s náma? Jak můžou mít s náma mír? Jo, vlastně oni byli v té válce taky, ale neválčili. Jo. Oni vlastně byli v té válce, ale nezapojili se. Nebo minimálně my jsme je neviděli nikde na bojišti. No, tím pádem, že jsme zakončili válku, jsme získali spoustu nových soustav a spoustu nových planet, což vyžaduje spoustu práce. Takže koukněte, že máme už teda jako 5 sektorů. To už je solidní záležitost a máme, kolik máme vůbec planet, kde to uvidím? To vidím tady v kontaktech, ne? Přímo jako na sobě, když to dáme. 16 planet a 451 populace. Má někdo víc? 451, OK. 451. A 16 planet. 14 planet. Sandařani, OK. 18 planet a 233 populace, Sinur. Ekvivalentní síla, flotily, ekonomiky a trošku jsou na tom líp technologicky. Kdo je úplně jako nejlíp na tom? Tihle, a to je Fallen Empire, to se nepočítá. Tihle, to je taky Fallen Empire? Ne, nepočítá, ono se to za pár let bude počítat. To bude špatný. Omni Prime, ty mají lepší technologii a o dost lepší flotilu, nebo silnější. My ještě jsme nedostavili plnou flotilu, co máme teďka nově. A jinak ostatní jsou tak nějak patetičtí, inferior. Oh, počkej. Těhle? Wow. Hold on, počkat. Relativní síla, jo. Takže to je tak nějak jako by průměr z těch... Nebo já nevím, jak to počítá upřímně teda teďka asi. Já myslím, že to je průměr jakoby síly, když vezmeme v potaz sílu flotily, sílu ekonomickou a sílu technologickou. Síla flotily jsou silnější. Síla technologií jsou silnější. Patetická síla ekonomie. Takže dáme superior plus pathetic děleno třema rovná se inferior. No, to se bude asi počítat nějak jinak, protože já bych to dal teda jako ekvivalent spíš, bych viděl možná. To je zvláštní, jak to počítá teda tenhle výsledný relative power. Možná jsou na hraně, jakoby, možná to superior fleet třeba je jenom, jakože o jednu loď jsou superior. Nevím, ale to je divný. Občas některé věci jsou fakt divný. Ale to nemění za to, že my máme spoustu planet, spoustu volných pracovních míst, spoustu je zaměstnaných a spoustu problémů. Tohle musím opravit, ježiš kote. Spoustu problémů populačních. Náš největší problém aktuálně je to, že na spoustě planet máme pracovní místa, nebo takhle, nezaměstnaný populace. Problém je, že na těch stejných planetách máme nezaměstnaný. Máme nezaměstnaný a máme volný pracovní místa. Problém je, že nezaměstnaný máme dělníky, ale volný pracovní místa máme pro specialisty. Tedy dělníci můžou zastávat pouze jako tyhle ty úřednické pozice, technický, těžařský a farmářský. Ty základní, že jo. V podstatě to, co se dělá v distriktech. Plus
když postavíme commercial zones, tak tam jsou klerkové, nebo když postavíme, co tady ještě je, to je myslím, že všechno, ještě tady energy grid, tam je technik, ta betariánská elektrárna, tam je taky technik a tak dále. Proč máme tolik workerů? No, protože to jsou otroci většinou a otroci nemůžou pracovat jako specialisti, nebo teda ne všichni otroci, že jo, no. Některý otroky jsme si dali, jakože můžou pracovat jako specialisty, máme jako speciální druh otroků, ale to jsou janařani, myslím, že pouze. A ono tam je problém, že to kompenzujete tím, že mají pak větší politickou sílu a můžou pak zakládat nějaký frakce, které by se vám zrovna nehodily do krámu a to jako by nebylo úplně dobrý. Už teďka máme tady založenou nějakou frakci, která jako z nějakého důvodu chce mír, což je, ký hypizáci to jsou. A to jako se mi moc nelíbí, abychom tady měli, máme spoustu neaktivních lidí, to musím projít. Takže s tím máme problém, no, takže já musím tady vykompenzovat, jako tady už máme distrikty na Jánu hotov. A Ján se mimochodem změnil z arktické planety na Gaiu, takže to je taky fajn. Bereme nějaký plyny už, nebereme žádný plyny, tady můžeme mít upgrady, ale to potřebujeme mít plyny na to. Na údržbu, takže 3 nezaměstnaný populace, celkem máme 66, no já bych mohl jednu poslat do háje, ale to mi k ničemu. Co tady máme dál, jak to tady máme? Nubaolany tu máme nezaměstnaný, že jo? Nubaolany, můžu já nějakým způsobem třeba, Nubaolany jsou otroci? Hele, co kdybych Nubaolany dal na... na lepší populaci. My máme, myslím, že nějaký trade body, ne? Ještě, nebo ještě ne, budeme mít. Má někdo nějaký volný body? Asi ne, že jo? To mají minus 5. OK. Dobrá. Já je můžu dát na... tohle 100. Indentured servitude. Což z nich udělá i specialisty. Snížím to happiness, což je... Jo, takhle, oni mají happiness tak jako tak nízký, že jo, ale tohle jim v podstatě zvýší happiness, protože z minus 30 na minus 20. Ale politická síla se jim zvedne, no, tak to zkusíme. Zkusíme to, tak mimochodem já musím upgradeovat flotily taky. Kolik mám, já mám 16 krystalů to stojí. Oh, to bude drahá sranda. No, tady už mi letí nový křižníky. 3 nový křižníky mi tady letí. 3 naše nové křižníky, krásné, super. Tak, další po upgradeujeme, až dojedou. Stanice jsou potřeba upgradeovat. To bude taky stát krystaly. No, ještě, že máme na... Ještě, že máme docela dost nalezišť krystalů, mimochodem, to je super, 7-9 krystalů jenom. Tady máme nějaký naleziště, byly celkem, tady jsou naleziště, tady jsem měl někdo, jo, jsem někdo, jde až doskoumá tohle sto. Paráda, pojďme projít ty planety, tady Krikity, na Krikity máme, Krikity, tam je jedna volná pracovní pozice, workera, to je super, to se mi líbí. A co tady dáme, co tady dáme, máme tady jo, víte, co tady dáme, administrativní kancel, potřebujeme se trošku vyrovnat s tou kapacitou, to jsme přepískli hodně, technologie jsou drahé, tradice jsou drahé, takže offices, tam hodíme, trimy, jo, tady máme. Budovy v těle z těch slotech, v naprosté většině případů vyžadují specialisty, pracovníky. Jenže my už tak máme tady prázdný, nebo volný pracovní místa, nemáme dostatek specialistů. Za to máme dostatek dělníků, ale dělníci, všichni janařani ale můžou pracovat jako, že jo, jo, to je species, janar, no jasně, ty můžou, oni bude trvat nějakou dobu, než upgradujou asi, no. Nic, ale já tady něco postavím, postavíme tady Loise, protože potřebujeme spousta, tady není na téhle planetě, potřebujeme spoustu, kdo tady mimochodem dělá na tom, co to je za, metalurgist, ok, potřebujeme spoustu, spoustu slitin, abychom mohli vyrábět spoustu lodí, upgradeovat věci, o čem se hlasuje vůbec,
Minor Research Sanction. Tohle k ničemu, já jako, i když budu hlasovat proti, tak nic neovlivním, protože počítač hlasuje všechno. Všechno odhlasuje v podstatě. Všechno odhlasuje, takže nemá smysl asi tak nějak. Tady nemáme loď, tady nemáme vědce, tady máme vědce, tohle mi asistuje výzkumu. Výborně, to jsme dokoumali, autokanóny. Jo, a koumáme máme dál, ok. A to byla rozdělaná technologie, kterou jsme doskoumali. Tak, co tady na těle planetách? Jsou tady nějaký... Tady je vědecká laboratoř. Hele, takže tady Mr. Infer, který se zatím asi tady trošku fláká, aby mohl asistovat výzkumu. Ono to sice nic moc neudělá, ale proč ne? Jako ideálně chcete... Počkej, já mám ještě zaplay ten relik. Bude to fungovat? On to asi nebude fungovat, to je jenom jednou, že jo? Zaplay je. Počkej, schválně. Kde je nejvíc populací? Tady, trimi. Ne, to můžu udělat jenom jednou při aktivaci toho reliku. Změnit planetu na Gaiu, aniž bych musel složitě náročně terraformovat. Tak, já taky navíc potřebuji posunout technologii, protože to jsme fakt zaostalí v technologii, jako těžce zaostalí v technologii. Ale to já jsem s tím počítal tak nějak, no, hold. To pro mě nebyla, to pro mě není žádný překvapení. Nekrofágové, naším dalším jako potenciálním cílem do války bude tohle, no. Až budeme připraveni nějak, můžeme jako vyhlásit válku, můžeme, nevím, jestli oni k nám se přidají. Každopádně, no, aha, vyhlásit válku můžeme. Oni mají tuhle stanici už, ty kráso, OK. My potřebujeme získat sílu trošku, flotily postavit, musíme opevnit přístupové soustavy, kterýma by se k nám mohly dostat, a to stojí jeden krystal? Jesus. OK. A taky potřebujeme naklejmovat, si nárokovat soustavy, že jo? Protože to nemáme. Takže, a to bude drahá sranda, my nemáme moc toho, my nemáme moc influence teďka ani. Oh, sadařani už vstoupili do neagresí. Ježiš, vodí, jestli mi vstoupili do paktu. Ty vole, ne, celou dobu jsou bez nějakých smluv a mi neříkejte, že mi teďka vstoupili do paktu, šmejdi. Tak, tady dorazila flotila kříž, nebo tady dorazily tři křížníky pro Charlieho. Ti se spojit nemůžou z jakýho důvodu, jo, protože upgradeujeme lodě tady, okej, když se upgradeujete, fajn. Ty bys měl stavit tohle, to je taky dobrý. Pepik tady nás příliš asi jako války nečeká, ale on má 14 destroyerů tady jenom v podstatě. Hele, víš co, já ti tady hodím dva destroyery, teda dva křížníky, aspoň abys měl, nebo jeden křížník zatím ti tady hodím, to by tak možná stačilo. 4 nezaměstnaný, ajajaj, dělníci, soranští dělníci, tady je to v pohodě, tady máme soranští dělníky, kteří jsou jako od, proč se tady dělají vesaři? Žádný takový, jastůni. Teda, máme soranský dělník. Aha, no my tady máme jastůny, kteří tady můžou se rozmnožovat. To jsou naše podrasa. Ty sežereme pomocí tady, nebo tady v téhle síni povznesení je změníme na sorané. Sorany a soraňané můžou dělat specialisty pak. Jastůni nemůžou. No. Já nevidím. Ha, to je blbý. To je zvláštní. Jsem teďka si tak jako uvědomil, že já nevidím, která rasa je na jaký pracovní pozici. Já nevidím,
To jsou čtyři, tady jsou čtyři, ale kdo? Já vidím jenom celkově. A, ah, tady, ou, oh, se to dá rozkliknout, okej, okay, jsem debil, ale škoda, že se to nedá roztáhnout teďka. Okej, okay, já to můžu ještě... Jo, já to můžu ještě to, jo, takže tady jsou... A... Ou, oh, tady nejsou jenom jastůni. Tady jsou i armonikani. OK, to je jiná rasa. Dobrá, to je v pohodě. Ono tohle je dobrý, jako ono to jde. Problém je, že to nejde na těle z těch ostatních planetách. Třeba tady, Trimi. Jo, já tady sice bych mohl postavit zase tu Chamber of Elevation a měnit ty otroky na ty Sorany. Problém je, že my jsme na planetě, která je Arktik. A Arktik je pro nás špatná. Tam budeme mít strašně blbý habitability. 38% konkrétně. Janařani, který tady plodíme, rozmnožujeme, tak mají 98% pro tenhle typ. Jo. My kdybychom tam měli čistě jenom nás, Sorany a Jastuny, tak to bude těžká penalizace a ekonomicky nás to zrujnuje. Protože to bude mít na všech planetách takhle. To by nebylo dobrý. Postav tohle a odemkni tohle. Děkuju. Od toho budeme mít na chvilku pokoj. Tady máme jednoho nezaměstnaného, to je v pohodě, 4 housing, tak mi postav další district. 5 nezaměstnaných a housing tu není. Postav mi tohle a postav mi tohle. Dobrá. Study has been completed, výborně. Oh, genová modifikace máme, se nám odemkla. Ajajajaj. Klonová armáda, já myslím, že armád máme jako dost, co se týče... Já nepatřuji klonový armády, já mám nekro armády, otrocký armády a takovéhle věci. V čem je jako, jaká je výhoda klonový armády oproti normální armádě? My můžeme mít soranskou armádu, jo, údržba je levnější, jak tak vidím už. Tohle je údržba 1 energy credit a tamto je 0,75. Jastunská otrocká armáda je slabší než soranská. Co se útoku nebo poškození týče. Ne, to je normální jastunská, to je svobodná jastunská armáda. A otrocká jastunská armáda je slabší. Nebo jak je to? Moral damage. Poškození morálky mají slabší. Damage mají taky jako v podstatě jako jastůni. Mají menší morálku. Mají větší collateral damage, což je jakoby... ty ztráty vlastních jako v podstatě nebo hromadný ztrát, nebo jak se to jmenuje v tom smyslu a, ale údržba je levnější. Klonová armáda by jako asi nebyla úplně marná možná do budoucna, ale ne, prdíme na to, není to nutný úplně, není to nutný. Naval capacity by bylo fajn za 15 000, ty bláho, ale dáme si tohle z toho administrativ, to já potřebuji skrounout trošku. Kapacita 10. Ale budeme mít park, hele. Budeme mít park, nám to odepkne. OK, Jesus. A, 2 měsíce do dalších technologií, super. Trimi. Jeden dělník, to je 2 pozice, dobrý, to je v pohodě. Počkej, na Trimi. Ha, jak to tady teda se udělalo? Metalurgist. Jsem nějak přeskup. What? Ha, OK. Ono, já jsem taky zjistil, že mi to začalo, že mi občas to žralo populaci, jo, jak je tam imigrace, emigrace a takovéhle věci. A je to úplně trošku takový jako automatizovaný a divně si s tím ten počítač dělá jako příkusy. Tak mi to bralo populaci z hlavní planety a tam mi to zbořilo i budovy, jako, což bylo docela jako nepříjemný. To myslím si, že nevím, jestli to jde, nebo ale mohlo by to jít třeba nastavit, nebo mohli by udělat, že by to šlo nastavit, že vám to nesmí zbořit budovy třeba, jo, aby neodcházeli populace. Když zase s tím třeba jako jim nezabráníte, když chtějí tlí odejít, tak leda byste jim je blokovali třeba, nebo nevím. Každopádně oni to chtějí přepracovat s tím novým DLCčkem Nemesis a pravděpodobně spíš s tím patchem, který s tím přijde, tak jako vždycky přijdou velký změny zase, tak budou přepracovávat populace konečně vlastně ve finálních fázích hry se změní
populace, kdy už se nebudou, bude stát polovina populací nebo co, že prostě to nebude takový bordel, jako to byl teďka, protože to jim hlavně zhoršovalo výkon v té hře nebo optimalizaci, to bylo brutální, naposledy jsme hráli za ty trpaslíky, myslím, že nebo co to bylo, tak to bylo šílený, jako ty populace tam vznikaly taky kvanta, každý, tam byla jedna rasa a měli 10 různých podtypů, protože na každý udělal jednu genovou modifikaci ten počítač. A najednou jsme měli stovku prostě různých ras ve vesmíru a všechny se emigrovali, přesouvali, bojovali, umírali, množili a trh s otrokama byl totálně tak zasekaný, že nešel ani otevřít. Byl na palici. Takže to by měli přepracovat a na to jsem docela zvědavej, to se docela těším. Tak, tady máme blbý, no, tady to máme blbý, že jsou tady 4 populace, já s tím nic neudělám. 4 populace, já potřebuji, aby se vyvedemklo tohle. Já, jako upgrade... OK, víte, co uděláme? Uděláme to jednoduše. Kde jste? To je Xura Corp. Strategickou surovinu. Dej mi plyny, dej mi 3 plyny za 30. Jo, díky. 3 plyny za 30 energy kreditů měsíčně. Tím pádem mi začnou chodit 3 plyny. Nový měsíc. Bum. A jo, takže upgradeneme tohle. Stačí jedno možná. To vytvoří 3 pracovní místa, koukám. Jo. No, ale zase specialistů, tady jsou dělníci. A oni by měli povýšit časem, jo? Oni by měli povýšit na nový status sociální. Ale trvá to. Ono to tam jde něčím urychlit, ale je to pomalý. Hele, konečně máme lepší barrier point defense, hurá, na to jsem čekal bůh jak dlouho a ještě mi to tady hodí mode trap, taky. Jako to bych potřeboval asi otevřít, ale... Nemám teďka pro to využití, takže asi uděláme tohle, abychom upgradeovali zbraňový systémy. Je zajímavý, že většina zbraní jsou ve physics, že jo? V engineering jsou lodě spíš. Jo, a ty? Jo, plyny konečně můžeme využívat, tak to tam dáme. Využití plynu, my máme jenom jedno naleziště, myslím, že tady. Tady jenom jedno plynové naleziště. Jinak myslím, že nemám nikde. Tradice, výborně, tak počkejte. Jeden nezaměstnaný vesařan. Proč se tady množili vesařani? Zase? Ne. Hej, množte mi tady moje možná, ne? Co to je zač? Co oni dělají? Popgrowth? Proč ten počítač vybírá rasu, která má snížený popgrowth o 15% ještě ke všemu? Jako habitability o minus 10, ty vole, to je... Ne. Jesus. Musí taky přepracovat tohle. 4 Vengralové jsou tu. Tady je distriktu jako kráva. Co to je za pletu? Prkeke. Kde je vůbec Prkeke? Je tady. Dobrá, relativně ve vnitrozemí pro nás. OK. Sandařani se rozlezli tady, to je hnus, tyjo. Oni ztratili možná nějaký území, nestratili asi. Tady máme betariánskou fabriku, Tefan. Ježi, oni nemají toho, oni nemají amenities, oni mají nízkou spokojenost. Je zajímavý, že plusový amenities, třeba plus dva nebo tři amenities vám přidá 2-3% happiness, ale minus 2 amenities vám ubere minus 9,5% happiness. Taky nevím, jak se to počítá z toho amenity, z toho happiness. Dřív byly populace, jak to bylo ještě jiný, že jo? Jak byly vyloženě políčka takhle a pro každou byla ta populace, tak dřív každá měla svůj happiness. Nebo spíš jako každá rasa, no. Tak, máme tradici, můžeme něco odemknout. Já jsem začal odemykat Domination, protože jsme to procházeli na streamu, tak na... Jako mně se tam nic nelíbilo z dalších těch, Já vím, že zase budou lidi říkat, a když to odemkneš, všechno budeš mít perk. Já vím, že budu mít perk, ale v těch percích taky není jako nic extra zajímavého, co se mi teďka aktuálně hodí. Mně se třeba líbilo mít
Když jsem to odemkl, on to teďka není vidět. Tady, snížení ceny těch políček, protože jsem začal odemykat políčka na planetách, protože jsem to potřeboval, už tam nebyly volné distrikty, že jo? Takže mi to ulevilo, 33% sleva na energy kreditech, super, to se hodí. Jo, rozhodně jsem třeba nepotřeboval další klerky na planetách, protože potřebuji specialisty stejně. Nepotřeboval jsem, i když tohle by mi teďka vyřešilo trochu problém. To by mi trošku problém vyřešilo, no spíš by to vytvořilo zase spousta pracovních míst. Tohle by mi možná problém vyřešilo. Housing je mi teďka k ničemu, to nepotřebuju, to je v pohodě, to bude to později, až bude potřeba. Orbitální bombardování a obrana té armády, nebo poškození obrané armády, nepotřebuju. Jeden ještě slot pro budovy, to budu potřebovat zase až ke konci hry. Přesidlování, teďka moc nepřesidluju, ono není kam, problém je všude stejný. Ale třeba tady se mi líbilo... Tak to snížení kriminality bylo dobrý, ale my jsme nakonec s tím neměli problém. Já myslím, že s tím budeme zase mít problém v těch nově dobitých planetách, ale my nemáme už s tím takový problém. Prodloužený ty prodloužený směny jsem tady chtěl odemknout ten edikt, to bylo taky dobrý. A tohleto, hlavní budovy a budovy, které poskytují bydlení, tak dávají plus jedna ještě housing další, ale to je zase spíš jako do budoucna. No. Výsledku tady toho za stolik není. Dáme si teďka ty klerky, to jsem zvědavý, jak to zamíchá teda tím. A pak to dokončíme, když už zbývá jenom jeden. Jsem zvědavý, jak to zamíchá těma pracovníma místama teda, to mě zajímá. Tohle to už je do... To už je hotový, upgradeneme. Charlie má teda 4,3 sílu. Tady máme flotilu pro Pepika. Upgradeneme, ten má jednoho křižníka tady a Kristián by měl být zaparkovaný někde tady, protože to jsou dva naše přístupové body k těm XL Daranům zde na Takvanu a zde na Bikulu, takže to musíme. Ty vole, Sandařani a XL Daranům mají defenzní pakt, ok, tak to jsem přesně si myslel, že se stane. Shit. Kristián dostane dva zbrusurový křižníky, gratulace. Tak, 10 krystalů, kolik jich mám vůbec? 126. Tyhle máme 11 krystalů do plusu. Wow. Kristián už má předtím jednoho křižníka karavanskýho, tak to je fajn, to má military power 541, ty naše křižníky mají menší military power, ne? 448, ale ne o moc. Mají lepší pancíř, ale my máme zase lepší štíty. A my jsme už vyzkoumali ten pancíř, ne? No jasný, to se neupgradeovalo. Tady za chvilku se dostaneme ke kešce. Nebo to tady keška, to je nějaká ta tubulární. Upgradeovalo, teď to má být... To musíme upgradeovat. To se má automaticky, tam jsou auto-upgrady. No jasně, že je to upgradený. OK, OK. Platformy jsou taky. Na platformy stejně nic nového dávat nemůžu. Tady máme lasery. Tohle nemáme upgradený. Holy cow. Yes, please. Yes, please. To se mi, že tohle se neupgradene. Jo, tady se to neupgradene kvůli reaktoru. Já potřebuji lepší, já potřebuji ten, co je dál, antihmotovej, že jo. Ty necháme zatím na pokoji. Tak. Nemůžu, protože jsou upgradeovat. Oni se upgradeujou, proto nemůžu. Ok, asi. Dobrá, co tady se nám objevilo? Nepřátelská entita, identifikována. Tubulární, mimozemská, nebo cizí entita vstoupila na orbit planety Fatis 4a bez varování nebo vysvětlení. Zdá se, že se pohybuje bez motorů nebo... prostě bez motorů. A... pluje kompletně v tichosti vesmírem s záhadně rotujícími cylindry. Jo, to známe, to už jsme měli xkrát, to máme skoro vždycky. Naši vojenští poradci nás varují, že by to mohlo představovat výrazné nebo vážné nebezpečí obyvatelům na té planetě.
Naši věci avšak nás žádají, že bychom se směli z této úžasné, z tohoto úžasného kusu technologie něco dozvědět, naučit. Budeme to studovat a nebo bezpečí našich lidí je na prvním místě. Budeme to studovat. Což máme situation log, vyzkoumejte to. Co máme za technologii v tom? Jo, plyny počkaj, to je dobrý. Tak, co tady máme? Křižník další. Komu pošleme další křižník, o co? Jo, pošleme ho tady Kristiánovi asi. A Kristiánovi tam postavím další křižník. Jak je silná jeho flotila? 4100, dobrý. Tak, planety na Grunuru můžeme něco postavit. Pravděpodobně postavíme administrativní kancly. A nebo Aloyze. Aloyze máme teďka 80, to jde. Spotřební zboží by to možná bylo taky dobrý postavit, protože to nám žerou ty administrativní kancly, ale já potřebuji co nejrychleji teďka kompenzovat tyhle ty věci. Tak, možná se ustálíme, nebo stabilizujeme technologicky, bych to tak viděl, co? Bychom se mohli, nebo technologicky, mám na mysli ekonomicky a pak uvidíme, jestli do té doby teda jako vymyslí něco ten náš spojenec, jestli budeme mít nějaký válečný stav či nikoliv. Tady se musí upgradeovat. Ty hraniční soustavy musí být. Hraniční soustavy musí být absolutně. Absolutně vždy připraveny a na maximum vylepšeny. Tady nemám žádnou obranu. Kvůli tomu, že to je na hranici s naším sousedem, tak jsem to tady nedělal, ale. Oh, right! To je Leviathan, ne? Holy shit, OK. Já jsem si říkal, oni to měli zabraný, ne? Tyhle dvě soustavy. Omniprime nám zavřeli hranice, možná půjdeme do války, no vlastně do války. Jo, můžeme jít s Omniprime do války teďka. Já počkám, co udělají. My předsedáme. My předsedáme federaci. OK, jak jsme na tom mimochodem v porovnání s federací? Ekonomicky jsme lepší. Což mi překvapuje, já jsem vždycky ekonomicky na tom velmi naprt. Flotila poloviční stále. Technologie poloviční. Méně jak poloviční. Diplomatická tíha 2055. Ekonomicky jsme se hodně zmohli, ale myslím, že v náš prospěch hraje spíš množství než kvalita. Flotila, naše federační flotila. Zákony, můžeme, počkej, jak jsme na tom v levelech. Hele, levelujeme, konečně, super. Jesus, toto trvalo prčic. Já nebudu zatím nic měnit asi. Kde nám končí? Vidíme někdy, kdy nám končí prezidentování, je to tady někde? Vypadá, že ne. Prčic. Sformováno. Soranští nekromágové, prezident. OK, to tady nevidíme. Škoda. Dobře bych viděl, dokdy mám čas třeba vyhlásit válku. Ale já asi, nevím, jestli můžu vyhlašovat válku jakožto. Předseda federace. No, každopádně pojďme stavit nějaký federační flotily, asi ne? To by nebylo špatný vůbec. Tady máme spousta místa ještě. Hele, Anchorage mi sem hoď. A ježiš, Trade Value mi sem hoď, tady je 8, takže Trade Hub mi sem hoď, dobrý. Tady máme Crew Quarter, rozhodně mi sem hoď, ale Disruption Field Generator, děkuju.
A tady zatím nic asi, tady máme tohle, další stanice, tady takhle. Tady mi možná hoď listening post, já bych mohl možná poslouchat i tyhle soustavy. Nebo vidět, co oni tam dělají, že jo. Takvan dobrý. Tady dobrý. Tady taky dobrý, jinak máme všechno asi postavený. Tady máme minus 4 amenities, co je blbý. Na kleku já potřebuji strašně moc těch. Specialistů. Hele, počkejte, já tady postavíme holodivadlo kvůli amenities. Což je mi jedno, protože stejně tam není populace, která by tam pracovala. Co tady za populaci vůbec? Tady jsou janařani, proč oni nepracujou? Kdo se tu rodí? Janařani se tady budou rodit. Nic, to budeme muset nějak to... Budeme muset nějak vyřešit. Dobrá, hele, to bude všechno. Ekonomická zpráva, hold, vyšlo to zrovna na část na YouTube video, bohužel, co se dá dělat, jenom jsme tady ekonomicky něco spravili. Pokračování zase na streamu, s tím, že uvidíme, co se bude dít, protože už nám určitě, už nám určitě vypršel mír s Omniprime a s Janařanama, tak jestli je budeme dorážet, nebo co se bude dít, nebo jestli půjdeme na tyhle, co by mohlo být jaký zajímavý, já bych chtěl tyhle začít trošku kousat. Jako nedobijeme je všechny, to je jasný, jako asi se nedostanu ani přes tuhle stanici, že jo. Ale mohl bych si tady zabrat tyhle ty soustavy, tohle bych si zabral jako v té válce. To máte jednu planetu. Co oni mají za planety? Tundra, ok. Hive Core. To já jsem za Hive nikdy nehrál. Mám takový pocit. Hive je, mám tucha, že je to něco ve smyslu jak roboti, jako v té jednoduchosti, že to není zase tak jako náročný. To patří mezi ty lehčí styly Hive a roboti. Tady je planeta pro nás ještě. Arid, úplně skvělá. A tady další. Desert, taky dobrá. Vole, ok. Tohle si zaberu. Tohle bych si naklejmoval hezky. A 1, 2, 3, 4, teda tohle není. 1, 2, 3, 4, 5 soustav, že jo. Paráda. Abychom mohli. No, to by bylo dobrý. Uvidíme. Uvidíme zase příště. Uvidíme příště třeba na streamu. Nebo je v úterý. Od 19. No nebo uvidíte pak zase ve videu. Uvidíte, co uvidíme. Hele. Něco vymyslíme, něco bude. Každopádně nejspíš to bude nějaká válka. Doufám, že se někdo neprobudí. Tady furt jsou ti nájezdníci, tak je možný. Teoreticky bychom si je mohli zaplatit, aby třeba udělali nájezd na Omniprime, jestli by to šlo. Kdyby nám Omniprime začal dělat problémy, ale uvidíme, jak to půjde. No. Ale pro dnešek je to všechno, já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, pokud se vám líbilo, tak nezapomeňte dát like, nebo třeba napište komentář a my se uvidíme jako vždy zase někdy příště. Tak čau.